Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu podcastu nebo rozhovoru, jak chcete, Tvoje cesta. A dneska se tady jsem se setkal se Sárou Trníkovou a Patrikem Balcerem. Ahoj. Ahoj, Dané. Ahoj. Tyhle dva lidi jsou z UJEPu a mají tady na starosti, anebo se snaží rozjet golf na UJEPu. Já se vás zeptám na vaší historii a tak dále. Ale ta podstata toho našeho dnešního rozhovoru bude hlavně to, že tady něco takového vzniká. Jak vás to napadlo? Klidně mi pověz nejdřív ty něco. Správně. Napadlo to našeho kapitána Milušenfelta, jestli se nepletu, před dvěmi lety někdy v covidu. A vlastně on byl první hráč, který byl i na akademické mistrovství na Kácové právě, jel tam sám, jakož my jsme úplně neměli čas, nebo prostě měli jsme školu nebo nějaké povinnosti, a tak tam jel sám, to ještě jsme Sáru neznali úplně, to tady ještě nebyla. A tam to všechno začalo, no. Potom se s námi Míla spojil, protože on takový vášnivý golfista, jako my všichni ostatní, protože golf máme rádi, nejenom golf, ale i jiný sporty. A je to pěkný, no, a hlavně já jsem docela takový člověk, který chce posouvat věci dál, a tak jsem to chopil do takových vlastních rukou a snažíme se to potom propagovat společně, no. A jenom divákům ještě řeknu, že v dnešním rozhovoru se určitě i studenti dozvědějí, jak třeba se dostat do týmu, nebo si to nějak vyzkoušet. Jako určitě, určitě. Probereme tady ty věci 100% a my budeme strašně rádi, kdyby nám něco vyšlo společně, co máme domluvený, k tomu se všemu dostaneme. Yes. Zeptám se tebe, jak vidíš ty ten začátek, jak jste se vůbec dali dohromady s Patrikem? No, tak my zrovna s Patrikem jsme se potkali, to byl první den vlastně na těch akademických hrách, takže já jsem vlastně na hluboký, no. Takže já jsem vlastně ani neznala pomalu skoro celý tým, než vlastně jsme jeli na tu první soutěž, ale do týmu, vlastně do týmu, jestli to tak můžu nazvat. Jak byste chtěla nazvat? Já nevím. Mě vlastně přitáhl taky Míla, protože spolu hrajeme vlastně ve stejném golfovém klubu Kotlina. A on vlastně, jsme spolu jeden den hráli a on to nějak nadhodil, že hele, jako máme na UJEPu tým a ty se vlastně, že ho zapisuješ na UJEP, tak jako jestli nechceš taky hrát, říkám, jo, super, proč ne, jako. A tím, že jsem vlastně studovala a hrála v Americe golf, tak jako když jsem přišla sem znova, tak jsem měla takovou tu myšlenku, že by to bylo fajn znova jako s tím pokračovat. A zajímalo mě, jestli jako UJEP dělá něco takového, jestli tady nějaký sport, jestli to nějak podporuje. A hezky to vlastně vyšlo, no, tím, že už tady jako byl ten tým třech kluků, tak jsem se přidala a je to super. Já jenom bych dodal, že se nejedná vlastně jenom o studenty, ale i zaměstnanci si to můžou vyzkoušet. Ano, přesně tak. A oni i ty akademické mistrovství jsou snad ještě pro akademické pracovníky a zaměstnance UJEPu. Nebo univerzit takhle. Jo. Jelikož tam se můžou zúčastnit všechny univerzity, které mají buď svůj vlastní tým, anebo nějaký golfisty a chtějí se nějak, tak nějak ten golf zahrát. A vy jste tady v rámci studentských let, nebo jste tady už nějak zaměstnaný? Já jsem jako student. Okay. Já jsem obojí student i zaměstnanec. A co studujete? Co studuješ? Já studuji fyzioterapii druhým rokem. Uh-huh. Já jsem poslední v ročníku inženýrského studia na fakultě strojního inženýrství. Okay. Ty jsi zmínila, že jsi byla nějak v tom zahraničí. A kam jsi dostala? Bylo to nějak spojený právě s golfem, nebo vůbec to s tím nesouviselo? Jo, bylo to hodně spojený tím, že jsem získala golfový stýpko. Tak jsem se tam vlastně dostala, jinak bych si to ani nemohla dovolit. Co to znamená golfový stýpko? Jako, že jsi nějaký jako profík, který umí jako hodně dobře třeba hrát? Ne, nejsem profík. Ale hraje výborně. Pro profíky to ani není, že tam vlastně v golfu se rozděluje status amatér a profesionál. Jakmile začneš brát peníze za ten golf, tak už jsi vlastně profesionál. A na těch univerzitách v Americe to funguje tak, že tobě nabídnou nějaký stýpko. Může být třeba, já nevím, 70%, 80%, ale vlastně my lidi z Evropy tím, že oni si platí vysoké školy, tak pro nás jsou to neuvěřitelné peníze, takže my se snažíme dostat jako to 100%, kde tě vlastně plně podpořej
a vlastně ti nabídnou jako sportovní stýpko, ty reprezentuješ tu univerzitu, podáváš, že ty výkony nějaký se od tebe očekávají a oni ti vlastně zaplatí celý to studium po dobu 4 let. Co ty, Patriku? Ty jsi nikdy nezvažoval takhle golfově věc? Nebo jakou ty máš golfovou historii? Prosím tě, já jsem s golfem tak nějak začínal před 4 lety, myslím. Aha, takže to můžeš je takové jako na starý kolena. Jakože. Ono se to říká, ty se stářím zraješ, víš, u toho golfu. Aha. Ne. Samozřejmě poprvé ke golfu jsem si čichnul, když jsem byl na hokejovém soustředění v Děčíně, kde jsme byli v Janově na golfovém hřišti, tak jsme tam patovali vlastně na greenu. A potom jsem si tak nějak říkal, to mi bylo asi 12, nebo jak já říkám, že bych si to chtěl ještě jako někdy vyzkoušet. A potom u kamaráda v Táboře vlastně si koupil golfový set a říkal, že bychom si zašli teda to, odpálit nějaký míčky, tak jsem tam šel, no a druhý den jsem, co jsem byl doma, už jsem lozil na internetu a koupil jsem si golfový bag, že, který mě nestal moc velký peníze. To je právě ta další krásná podstata té věci, že se to dá hrát i jako low cost. No. Když to vezmeme tady k té organizaci, s kým spolupracujete, nebo vím, že tady jsem z jednoho oboru, kde zrovna jsme v rámci našeho studia měli i, a to byl asi i povinný předmět, golf, kde jsme se museli naučit to hrát. Samozřejmě tělesná výchova a sport. Ale ty říkáš, že jsi z té stavárny, ty jsi z fyziologie, to takhle spojuje jakoby, jako všechny, nebo spolupracujete nějak s katedrou stodárny, promiň. Spojuje to vlastně nějak ta tělesná výchova, sport nebo ta katedra? Jak jsme říkali už na začátku, že ten tým jsme si vytvořili tak nějak o tom, že jsme oslovili, nebo Míla oslovil nás jako studenty, že se ptal těch kantorů, který o něčem vědí, nevědí a já chodím na Pajdu se právě ptát, aby si vytipovávali ty studenty, protože Martin Škopek vlastně tam má ten akreditovaný předmět golfu, myslím, a tak jsem ho právě poprosil, že až tohle s tobou mít, tak aby tam vytipoval ty hráče a když tak bychom společně potom něco vymysleli. No. Pojďme teda k tomu, když si někdo chce vyzkoušet, teda zahrát prakticky. Teďka jako si řekne, jo, poslouchám vás, nějaký golf tady je, chtěl jsem si to někdy jako vyzkoušet. Co by teď měl jako udělat pro to, aby se mohl posunout blíž k té holi, aby už to tam držel v té ruce a stál na té trávě? Dá se i teďka v zimě, teďka je podzim, že jo, takže rozjíždíte to takhle, nebo ty hřiště se nějak možná zavírají, otvírají. Jasný. Každý hřiště to může mít jinak, jo. Každý hřiště to má jinak, ty svoje pravidla má na ten driving, já nevím, jak je to tady na terasách, jestli je otevřený, není, netuším, ale záleží na těch hřištích, jako fakt, jo. Teď samozřejmě bude zima nějaká, takže ty omezení budou větší než v létě, ale aby si ty studenti vyzkoušeli ten golf, tak co mají udělat? No, napsat nám na Instagram nějakou zprávu. Já třeba mám... Kam na Instagram? Golf UJEB. Golf UJEB, jo. Golfový univerzitní tým UJEB. A normálně, dáme do popisku, určitě. Normálně napsat zprávu, nebo se ptát, jo. Já taky jsem občas někde na nějaký studentský party, takže občas už se mě tam pár studentů zeptalo a napsat. Něco vymyslíme. Já mám v hlavě ještě teda, že bychom potom, až bude zase lepší počasí, nebo až se bude blížit ta sezona, že bychom třeba jednou týdně udělali třeba 2 hodinky na tom drivingu a ty studenti by se mohli připojit kdykoliv. Mm-hmm. Takže první věc, nestydět se napsat, takže pošlou zprávu, tobě přijde zpráva, pinkne ti a ty odpovíš, co oni řeknou, hele, chci začít hrát golf, venku chumelenice, tak ty napíšeš, no, tak se ozvi za půl roku a něco zkusíme spáchat. To je právě to, protože tady chybí ten indoor. Jo? Tady to je škoda. Já to mám taky v hlavě, ale potřebovali bychom prostor. Nějaký menší prostor. Třeba takováhle místnost, aby nám stačila úplně to úplně v klidu. Nějakou síť a podložku a každý si to může vyzkoušet. Jo? Ale ten indoor tady prostě chybí. No? V rámci tohohle jsem zaznamenal, že tady ještě univerzitní veslařský tým a pak je tady hokejový tým,
který máš zrovna, ty jsi vlastně jako členem toho týmu, co si pamatuju. A tyhle ty týmy mají zpřístupněno chodit třeba do fitness centra, neplánujete i nějaký jako, jak ty říkáš, jako indoorový cvičení tam? V rámci toho pak ty studenti nebo zaměstnanci můžou chodit třeba i mimo ty vyhrazené hodiny pro veřejnost a mají vlastně ten přístup zdarma, což vlastně může i třeba někoho namotivovat si jít zacvičit a vlastně neplatit tu permici a makat tam jako je to ještě tak, za tým. Je to tak, no. Mám to všechno v bodech napsaný u mě v kanceláři, co bych všechno chtěl, nechtěl. Zrovna jsem tady vlastně teď jsem představil Sáře tu první myšlenku s tím, že bychom udělali jednou týdně na tom drivingu i pro ty studenty, i pro nás. A tohle to taky, no. Chtěl bych právě zajít i na tu pajdu, zeptat se co a jak, jestli jsou někde prostory, nejsou, nebo si to udělat v podstatě na svoje triko někdy jinde. Těžko říct, jo. Ale určitě spousty věcí mám v hlavě a mám to sepsaný a nějak postupem času se to snad bude plnit, no. Protože jsme tady v podstatě tak nějak plnohodnotně tu první sezónu od toho června, kdy byly ty první akademické hry v Českých Budějovicích. My jsme měli zrovna na Hluboký nad Vltavou. Nádherný hřiště, jako fakt úžasný. Takže je toho dost spousty, co jako vymyslet, no, ještě a udělat. Saro, teď se zeptám tebe. A vlastně se zeptám za někoho, kdo už položil ten dotaz na Instagramu a i to souvisí s tím, co jsi teďka říkal. Na jaký hřiště se teda chystáte jít, s kým spolupracujete, nebo kde to je, jak daleko člověk musí jít. Třeba já osobně jenom vím, že tady jedno hřiště v Ústí nad Labem, protože jsme tam měli zrovna ty hodiny právě, kde jsme trénovali. To bylo směrem na dálnici, když se vyjíždí jako nad Bukov a tam dál. Tak to je vlastně jediné hřiště, o kterém vím, ale taky vím, že těch hřišť může být víc, i nějakých jako ne moc fancy, nebo moc nákladných jako, a jsou takový víc jako přijatelný pro lidi, kde nepotřebujete nějaký to speciální opatření pro to, abyste hráli. S kým jako budete spolupracovat vy, nebo kde se chystáte hrát, co máte jako v hlavě. A ještě jedna věc, bude spolupráce i s golf terasy? Ajaj. Můžete si klidně rozdělit tu otázku. Já to napsal. Bohužel jsem si nenapsal, ale mluvte a já ti to řeknu ještě. Tak tím, že my jsme vlastně skoro každý z jiného klubu, já s Mílou jsme vlastně členi na Kotlině v Terezíně, takže tam asi nejvíc trénujeme. Tady Patrik je vlastně z Libouchce, tam je další hřiště a samozřejmě nejblíž tady máme ty terasy v Ústí, takže můžeme vlastně takhle točit ty tři hřiště, tím, že tam máme všichni vlastně od nás jako přístup. Tam se to ty terasy, to je to, o čem jsem já mluvil. Ano, terasy jsou tady v Ústí, hned za tam jdou. Je to vlastně nejblíž, no, pro nás. Takhle jediný hřiště v Ústí, jinak se musí dojet, ale to je chvilka, že jo, do Libouchce. Tam je to vlastně, to je veřejný hřiště, že jo? Takže to znamená, že se tam, já nevím přesně, asi to můžeš jako doplnit, ale tam může jít vlastně každý na to hřiště, kdežto kdyby se šlo na terasy nebo třeba na kotlinu a ten člověk už to bral nějak vážně, tak by se musel jako zaplatit členství a tudíž může jít jako i na to hřiště, ale ty drivingy a ty cviční plochy jsou vlastně otevřený veřejnosti úplně jako všude komukoliv, takže... Ještě to potom doplň. A ještě mě zajímá, teda, když říká zaplatit členství, co to plus minus třeba stojí, a jako přijedu tam a vypláznu 30 litrů prostě. Trošku naběhla, to jsme neměli říkat. Tak to je různý. Ale ne, jako já se ptám na to, jestli to je třeba jako jít si zatrénovat do fitka, jakože víte, že tam zaplatíte 100 korun a máte prostě, můžete si cvičit třeba 2 hodinky. Jestli je to na golfu třeba podobně, jako prostě jenom jiný prostředí, anebo třeba platíte členství, nebo jakože na několik dní. Jestli se to dá třeba k něčemu přirovnat, aby měl člověk jako představu. Já ti trošku ulehčím. Ulehčím. Členství záleží taky na jakém hřišti. Jo, pokud já jsem z Libouchce, je to veřejné hřiště, kde je to vlastně pro veřejnost přístupný i bez zelené karty. A můžeš si tam zahrát vlastně za 400 na celý den.
A členství na rok vlastně tam stojí asi 7,5 tisíce pro dospělého člověka, kdežto třeba pro studenta to máme asi za 2,5 tisíce na rok. Jo. Takže když si to potom nějak se sumíruješ, když půjdeš do toho fitka, zaplatíš 100 korun za to cvičení a chodíš tam pětkrát v týdnu nebo čtyřikrát v týdnu, 52 týdnu v roce, tak si to spočítáš, no, potom. Takže ten golf není zas tak jako finančně náročný, abych takhle jako řekl pravdu. U nás třeba v Libouchci na terasách to je zase jiný, protože tam už ta veřejnost bez té zelené karty na to hřiště nemůže, ale zase ta kvalita toho hřiště odpovídá potom těm financím, no. Jaký bys měl doporučení? Teda zkusit si to spíš jenom jako nejdřív na těch veřejných hřištích. Úplně doporučení pro začínající golfisty, já si myslím, že i se Sárou se na tom shodneme. Napsat vám. Taky, ale na Instagram? Ne, rovnou na hřiště. Jo. Je to blbost. Já jsem to tak dělal, ztratil jsem spousty míčků, míčky stojí peníze, kdežto na těch cvičných plochách si prostě pronajmete 20-30 míčků za 50 korun nebo za 20 korun, podle toho zase na jakým hřišti jste. A můžete tam být celý den. Jo. A hlavně pokud my chceme potom ty studenty k tomu přivést, tak Sára hraje výborně, vidí ty chyby v tom postoji, v tom švihu, tak je to potom jako lehčí pro ty začínající golfisty. Jo. Hlavně když to člověk jako neodpálí aspoň, já nevím, 50 metrů, tak jako po tom hřišti ani neujdeš. Vlastně nic si zasekli na tom jednom místě, že jo? Takže ono je lepší nejdřív prostě to natrénovat, že jo, pár hodin a až potom vlastně stojí otestovat na to hřiště, no. No, protože na hřišti jako ty do toho třískáš jak blázen, ale potom si naštvaný, že ti to nelítá, nebo lítá ti to všude možně, kdež to na těch cvičných plochách si to dokážeš to, najednou odpálíš jeden míček třeba z pěti, potom se ti to, potom čtyři z pěti a je to hezčí. Potom tě to začne bavit, chytne tě to a nenadarmo se říká, že jako když už co se to schyluje tady k tomu, tak ten člověk tomu golfu propadne. No. Já znám, že ty občas znáš nějaký takovýhle hlášky, máte jako golfisti, taková trošku vsuvka mimo rozhovor, jestli máte nějaký takový moudra. Já si myslím, že jo, Sára určitě taky. Moudra. Uspomenete to takové z hlavy. Třeba s tím počasím, že jo. Pojď pověs něco, jen taková vsuvka. Počkej, já bych to řekla správně. Není špatného počasí, ale špatně oblečený golfista. Vlastně golf se hraje v každém počasí, až teda na blesky, když jako když je bouřka, tak se nesmí, to je jako. Tak ty hole jsou vlastně. Děláš hromosvod. No, právě. Je to trochu nebezpečný. Ale jinak je jedno, jestli prostě jsou 3 stupně nebo prší, nevím co, vichřice, tak se musí. Když teda mluvíme o těch bleskách a o těch holích, co může být takové dobré vstupní jako vybavení, na kolik to může člověka přijít? Jakože už fakt uvažuje, že za váma jde a tak, ale nemá hůl, nemá, co všechno je potřeba k tomu golfu a co to stojí? A já vím, a proto jsem tady v polotričku, že by se tam asi, že by tam asi, a teď si jako machruju, že jo, že něco vím navíc, tak vím, že nějakoby polotričko je takové jakoby předepsané, že by tam mělo být. Jo, je etika golfu, že jo, samozřejmě, takže promiň. Ale zase záleží na hřišti, jo, záleží na tom kolektivu. V podstatě pokud si chceš zahrát ten golf, tak nepotřebuješ vůbec nic. Jo, přijdeš na to hřiště, jdeš na recepci, řekneš, chci si vyzkoušet golf, neměli byste na půjčení holé míčky, půjčej se holé míčky, si zaplatíš, fakt jako to jsou korunové položky, to je 20 korun třeba. Jo. A můžeš tam být celý den, můžeš tam být s rodinou, s dětma, je to v podstatě úplně jedno. A potom trénuješ a potom se dostaneš na to hřiště a potom tě to baví víc a víc. No. Chceš to doplnit ještě? Klidně to můžeš doplnit o nějaký ty ceny, teda když už jakoby člověk se rozhodne, že by to tak nějak jako rád praktikoval, tak by měl mít asi nějaký základní set těch holí. Tak ještě já řeknu tu nízký náklady. Low cost. Prostě to nejmím, za co by se to tak nějak dal. Já to hraju, prosím tě. Já jsem si všiml, že některý golfisti mají
ten baťoch, bag, plný holí a mají jich tam 20. 14. Maximální počet. Maximálně 14, ale v mých očích 20. Omlouvám se. Ale někteří tam chodí třeba se třema a tak a dá se to upinkat třeba i tím. No, tak já jsem si scháněl holé někde na bazaru, protože po bazarech je těch holí jako spousty. Na Facebooku taky Golf Bazar existuje. A je to za pár korun. Jo, pro začínající golfisty stačí fakt jenom ty železa, jestli se nepletu, protože potom ty těžší holé, ten driver třeba nebo ty dřeva, ty už jsou fakt jako i technicky náročnější. Takže ty železa jsem si sehnal asi za 1500, jo, nebo za 2000. Mám jich asi 5 nebo 6, 7, a teď nevím, nejsem super jistý. A takže za pár korun, no, back jsem si sehnal za 500 a dá se to jako za strašně málo peněz, no. A to jsou v podstatě dva večery někde na party pro studenta, že jo. Když on mluvil, ty jsi na to víc profík, jak jsem tak pochopil. No, profík, ale špatná v odhadech. Když on říkal nějaký ty drivery a železa, to, co to znamená? No, to je vlastně ta základní jakoby výbava v tom bagu. Je to 14 holí, víc nemůžeš mít. Můžeš mít jako míň, ale tím, když už to hraješ jako dobře, tak chceš mít prostě jako co nejvíc prostě možností na tom hřišti. Každá ta hůl hraje jinou vzdálenost, takže chceš mít ten jako výběr, co nejlepší, aby zahrál co nejlepší výsledek. A máš tam vlastně ty železa, co říkal Páťa. Ty jsou nejlepší jako začínat s nima a potom tam máš vlastně... A to proč se to jmenuje železo? Jakože to je ze železa? Já. Nebo to, no. Že a driver je z driveru, to by už nedávalo smysl, že jo? A dřevo je z dřeva. A dřevo dřeva to by dávalo smysl. No, to už dávalo. Ta historie těch holí je taková, no, prostě. Ty železa jsou většinou z železa, mají grafitový nebo ocelový šafty, no, potom. Takže to záleží potom. No. Ale to už je vyšší dívčí, jo. Pro ty začínající. A když jdeme ještě k vyšší a k dívčí, a vzhledem k tomu, že sedíš výš než on a jsi dívka, jak diváci můžou vidět, pokud na to koukají na YouTube, a nemůžou vidět, pokud jsou na podcastu, tak mi pověz, jaký jsou nějaký ty vyšší kategorie třeba těch holí, co si člověk může až pořídit, až kam se může dostat? No tak nejvyšší asi kategorie. A kde seš ty potom ještě? Prosím, kde jsem potom, já? Kde seš ty? Jo. Plus minus. No, tak ty nejlepší hráči si tyhle fitujou, tomu se říká jako fitting, že si to vlastně nechají udělat na míru, tyhle, tak aby jim to sedlo k tomu její švihu. To dělám já. Ale neříkám, že jsem nejlepší jako na světě, to rozhodně ne. Ale vlastně oni ti změří, mají takový přístroje na to, ty si prostě jenom šviháš, odpoluješ ty míče a oni ti změří strašně moc fakturu, jako já nevím, rychlo švihu a impact, jak ti tam přichází ta hůl a oni ti přesně jakoby smontujou ty hole tak, aby ti to tobě jako sedlo a aby zhrál jako co nejpřesněji, co nejdál třeba podle toho už jakoby, co ty vyžaduješ od těch holí. No, pohybuje se to teda, je to docela drahý, když to člověk už bere vážně a chce mít jako ty nejlepší hole pro sebe. Jako asi přes tou cenu ti neřeknu, ale to fakt jako hodně tisíc. Třeba jeden, jako ty driver jsou asi nejdražší. Bych řekla, jako jedna hůl může stát prostě v klidu třeba 15 tisíc, něco takového. No. A tak to jsme už odběhli, to je tak jakoby až kdyby se toho... To je přesně, když už to člověk bere hodně, hodně, hodně vážně. No a teď ještě, než tady vznikl, nebo vzniká tenhle ten váš... oddíl. Golfový univerzitní tým. Tak jsi ještě mluvil o tom, že tady je nějaká soutěž, kterou jste jeli. Tam si člověk může zahrát jenom pokud asi o tom fakt jako ví, že se něco takového hraje na té univerzitě. Takhle. Potom vlastně, až vznikne ten golfový univerzitní tým, tak potom už vlastně člověk se může i s váma účastnit nějakých závodů. Není to jenom o tom, že si tam jako pinká na hřišti, je to vlastně de facto o ničem a na nic se netrénuje, ale vy vlastně se posouváte asi nějakým směrem do těch soutěží. Takhle, ona Česká jak to, asociace univerzitního sportu, ČAUS. Ano, správně. Tak ty pořádají akademické hry, akademické mistrovství. Jo, a tam jsou prostě, tam je
strašně velká řádka těch sportů a je tam i ten golf. Jo, a my jsme se teda tam přihlásili. Má to svoje pravidla, samozřejmě nějaká etika toho golfu, ty golfové pravidla dodržovat a jo, je tam snad maximální počet 12 hráčů na univerzitu, teď si nejsou úplně jistý. No, to tři týmy musel, po čtyřech. Tři týmy po čtyřech, což je asi 12, ne? No, ano. Takže my jsme 4, no, takže nám ještě 8 hráčů zbývá. A potom se ještě to dělá Mezinárodní akademické mistrovství golfu. Teď to bylo na Kácově, ono to bude na Kácově furt skoro. Ale to je fakt nádherný hřiště. Dlouhý hřiště, náročný hřiště, technicky. A v podstatě tyhle ty hřiště, místo toho, aby si se platil, tak to máš proplácený od toho čousu. Poznáš se s jinýma lidma, poznáš jiný hřiště, jinou přírodu. A je to fakt úžasný. No. A co se týče mimo tady těch věcí, tak ještě máme v plánu zkusit založit tu golfovou univerzitní ligu. Ale tam už to záleží potom na tom čousu a na té golfové federaci, jak se domluví mezi sebou. No. Takže nějaké jednání jako probíhají a uvidíme, jestli nám to příští rok vyjde, nebo až za 2 roky. Chystáte se třeba dělat nějaké akce pro veřejnost, něco? Protože jsme natáčeli spolu TikToky, to jsi si zmínil o tom, že možná do budoucna chystáte i nějaký jako otevřený den golfu, nevím, jak to nazvat, prostě to jsem si teď vymyslel. Jo, kde přijít potom na to, že bude taková akce asi na sociálních sítích a tak? Tak to budeme propagovat jako potom univerzita, to se domluvíme potom všichni. Jo. A já bych to asi nazval takovej golf s UEPem, nebo den golfu s UEPem, já nevím, no. Jasně. Nějak tak, to se vymyslí. Takže chystá se i něco prostě pro jako širší veřejnost, aby si to mohli vyzkoušet. Určitě, furt zase další bod na tom papíru je udělat právě pro ty studenty, akademický pracovníky a pracovníky a možná i klidně i pro rodiny těch akademických pracovníků, aby si vyzkoušeli ten golf i ty děti, jo. My jsme otevřeni v podstatě všemu. Máme to v plánu. Všechno je to takový otevřený. Máte ještě něco, co k tomu golfu byste dodali vlastně k tomu celému projektu, který tady vytváříte? Bych se vás to ještě rád zeptal spíš na vaše jako osobní příběhy, které jako došly až do téhle fáze, ale kdybychom shrnuli celý ten projekt, dalo by se to nějak ještě něco k tomu dodat něco? Mně přijde, že už jako všechno bylo řečený, Páťa teda je ten, co to všechno plánuje, ale hlavně tím, že už je teď zima, už se jako ty hřiště budou zavírat, tak to je spíš otázka příštího roku. Já si myslím, já to tak cítím, že pokud začnete na Patrika jako tlačit, tak brzo se všichni můžete dostat úplně zadarmo do fitka, protože on tam zařídí tréninky. Párkrát v týdnu si tam zašviháte, uděláte si nějaký aktivační cvičení a zbytek týdne prostě budete chodit jinak. Tak je zdarma do fitka. Může ne, být. To nevím, to jsem myslel jako... Může já, být. Co není, může být. Přesně tak, jo. Tady... Plačte na něj, píšte mu. Ne, samozřejmě záleží na nás a záleží na těch studentech, jo. Protože bez studentů, bez lidí, kteří to nebudou chtít hrát, tak to prostě nebude, no. Jo. Potřebujeme golfisty, potřebujeme spoluhráče, a chceme to rozvíjet dál, protože další sport na univerzitě, další možnosti pro studenty, různý výzvy. Jo. Takže já si myslím, že tohle je docela dobrý směr jít toho a rozšiřovat ty sporty na té univerzitě. Jak já to historicky znám, co já jsem se účastnil třeba soutěží, tak vím, že tam občas padlo i nějaký stýpko, takže... ale tak já vím, že tohle vy nemůžete slibovat, ale říkám to jako student, co jsem i dělal nějaké věci, tak často něco přistalo. Jo, samozřejmě třeba Sára, když vyhrála v červnu ty akademické hry na ty hluboký, tak dostala samozřejmě stipendium, že jo. To je taky jako další motivační věc. A ty jsi dostal něco? Jenom jsme normální lidi, kteří... Přes hubu možná. Tričko. Dostali jsme tričko, jako měli jsme proplacenou cestu, měli jsme proplácený vlastně ubytování tam, jídlo, takže jako úžasný, my jsme si to užili jako na 100%. A na tom Kácově jsme byli, měli jsme tam ubytování na rezortu vlastně přímo, taky bylo to proplácený od čousu, byl proplácený, doprava byla proplácená, hřiště bylo placený, jo, takže v podstatě
Já, kolik jsme mohli nechat za ty 4 dny? 500, jenom že jsme si zaplatili wellness, jo, který jsme stejně měli zlevněný. Jo, takže ty možnosti tam jsou a teď vlastně tohle je i způsob pro ty studenty si vyzkoušet ten golf v podstatě zadarmo. Jo. Je to tak, je zadarmo mi, já nemám problém půjčit hole, jo, já nemám profi hole, takže já, mně to je fakt jedno, kdo se mnou půjde, já ty hole jako půjčím. Jo. A asi tím bych to uzavřel, no. Takže, okay. Jak se říká, ber, dokud dáváme. Takže slyšeli jste odkazy, najdete určitě u Patrika na jeho profilech, ať už ten golfový, jak je to přesně? Prosím golf podtržítko. Přesně tak. Takže tam to najdete, napište tam, zavolejte přes videohovor, jako jsem to dělal dneska. Oni vám to zvednou a můžete si domluvit. A ne v 10 večer, jo, prosím. Ale zprávy můžou ne v 10. Jo, tak samozřejmě. No, tak. Já nevím, na co koukám vždycky, víš. No, jest. Sáro, teďka trošku osobnější otázky. Sára, Zrníková, 24 let, zkušenosti ze zahraničí, mistryně světa, České republiky, Slovenské republiky, ne, dobře, světa nejsi. Co si, a to mluvím jenom o golfu. A jak jsi k tomu dostala? Jak jsi vypracovala k tomu, aby se stala mistryní České republiky a potom vlastně i získala to stýpko v té Americe? Jak se k tomu tak člověk může dokopat? Dlouhá cesta. No, já už to hraju od malinka. Jakože fakt. Vynechej tu část s tím narozením, jak jsi narodila. To vynechám. Tak jak máš začala chodit, tak... Tak už hnedka tam byla v ruce nějaká... Jo, tečka mi koupil takovou jako malinkou hůl a já jsem u babičky prostě sekala ty záhony tím, že tam to jako začalo. Ale nevím, já jsem jako vyrůstala, jsem ještě do toho dělala jako různý, jsem zkoušela takový ty holčičí sporty, jako tancování, gymnastika, takže ten golf mě jako moc nebral. Já jsem gymnasta, no, takže jako a no... A ty jsi z golfový rodiny, nebo tam to jen tak prostě děti tam zkoušeli jako, všechno s tebou? Zkoušeli všechno se mnou, hodili mě jako do vody, že bych jako třeba neplavala, jak táto, jako táta můj byl závodní plavec dřív, takže to nějak úplně nevyšlo. A no, on potom nějak začal hrát tečka a k tomu mě nějak jako dovedl, že mě jako tahal sebou, jenže mě to moc jako... Dobrý. Vlastně to jako netankovalo do nějakých 15, asi bych řekla. No a potom, jak jako to, ty tancování, ty sporty, to nemá moc jako dlouhou životnost, tak v těch 15 jsem si tak uvědomila, že jo, ten golf není úplně tak špatný a začalo mě to jako víc bavit a zlepšovala jsem se i. Tak to mě tak jako pohánělo a někdy na Gimplu, asi druhák, třeták bych řekla, že tam se zrodila ta myšlenka, že vlastně můžu odcestovat do Ameriky. Jenže tam je zapotřebí mít nějaký ty výsledky právě, aby se tě jako všimly ty koučové a dostal si nějaký jako solidní nabídky. Takže v tom druháku, třetíku jsem se hodně zlepšila, začala jsem jako i víc trénovat. Vyhrála jsem právě mistrovství České republiky na jamky. To vlastně bylo až potom. Nejdřív ty slovenský. A ještě jsem vyhrála s takový mini mistrovství Evropy v Faldo Series. To vám asi golfistům to jako něco asi bude říkat. To je taková prostě série turnajů zahraničních a to mi vlastně vyhrálo jako postup do asijského finále do Vietnamu. Takže jsem se podívala do Vietnamu. To bylo docela zážitek. No a asi ten jako čtvrťák na Gimplu už jsem začala vlastně komunikovat s agenturou německou a ta mi pomohla vlastně sehnat ty nabídky od škol a už si potom jenom vybírala kam. A vybrala jsi kam? Vybrala jsem si Houston Baptist University v Houstonu v Texasu. Asi ani nevím proč nějak... Tím, že jsem jako z Ústí, vždycky jsem byla taková, že chci jako vypadnout z Ústí a nechci tady zůstávat a Ústí takový malý městečko, tak jsem se chtěla podívat někam jako do pořádného města, že mě to hodně lákalo.
A když přišla ta nabídka z Houstonu, tak jsem neváhala. To byla taky Amerika? Taky Amerika, všechno vlastně z USA. Měla jsem tam jako hodně nabídek. Tam jsem si potom už vybírala hodně třeba podle jako počasí, aby se tam hrálo třeba jako celoročně, aby tam bylo jako teplo, jako dobrý podmínky na golf. Podle školy potom třeba, jaký tam mají programy, tam bylo jako podle kouče, jestli se mi třeba jako zamlouval, nezamlouval přes ten Skype. Okay. Takže takhle jsi mohla vybírat. A pak teda, co ti to dalo? No, dalo mi to hodně. Byla jsem tam vlastně 4 roky, nebo třeba půl tím, že byla korona, že jo? Takže jsem půl roku byla tady doma. No, co mi to dalo? hodně jsem se asi jako osamostatnila, naučila se prát tady ty věci prostě, jakože já jsem se vyloženě jako spakovala a jela sama, úplně sama poprvé letět prostě do Ameriky, do nového prostředí, že jo, nový jazyk, nová kultura, takže no, angličtinu jsem se dobře naučila, asi jako tak komunikovat s těma lidma, tam je to hodně takový, jak bych to řekla, všichni jsou takový hrozně přátelský, otevřený, všichni se jako zajímají o tvůj názor a to je vlastně vyučují v těch školách, že vlastně projevit svůj názor, tady je to spíš takový našprtat se to z té jako knížky, že jo, a tam je potom odvykládají jako u zkoušky a tam je to hlavně jako, co si myslíš a diskutujeme o tom a tohle, tak takový, jako jsem se tam tak jako hodně otevřela, osamostatnila. Golfu jsem se asi trochu zlepšila, asi ne úplně natolik, jak jsem očekávala, ale tak mi to určitě hodně dalo i zkušenosti jako golfových. Mně se právě líbí ten přístup americký, takový ten, jakože něco vyzkoušíš, je to vlastně, třeba to není úplně super, ale všichni tě za to vlastně pochválí už jenom, že to jako udělala. Jo, ocenění úplně za všechno. No, že? Mně to právě tady v Čechách strašně chybí, že tady podle mě je to takové jako zažitý, že dokud neuděláš něco naprosto jako dokonalýho, tak ti nikdo nepochválí. A i když to je dokonalý, tak ti řeknou tak jako, tak jo, konečně to tady. A jako je to všechno taky jako strašně umírněný a nějakou chválou nebo něčím takovým se tady jako strašně šetří. Já si myslím, že to je jako škoda. Takže lidi motivujte ostatní a buďte rádi za málo prostě. Je to pravda, no. No ale proč myslíš, že ti tam ten golf tolik nedal? Byla jsi jako až tak moc uchvácená tím všem ostatním, že jsi tak jako potom nepotrénovala a spíš si chodila koukat na fotbalové zápasy nějakých amerických vašich. No to zrovna tam. Ne. Americký fotbal mě tam moc nebavil. Ale já si to spíš myslela jako by z toho hlediska, že já jsem tam šla s tím, že bych chtěla třeba zkusit profesionální golf. To je, jak jsme se o tom bavili dřív, že se tím třeba jednou živit. A tam je vlastně ta konkurence obrovská v Americe, tam fakt každý hraje úplně skvěle, ty ligy tam jsou už úplně nadupený, takže tam jsem se jako tak jako otrkala, ale zároveň jsem třeba jako úplně nevyhrávala turné, nebo takže fakt to bylo jako těžký. I jsem vlastně sama se sebou trošku bojovala, že neměla jsem tam svého trenéra, ta komunikace na dálku byla fakt jako těžká a když mi třeba v polovině sezóny jako odešel ten švih a přestal mi to jít, tak se mi jako hrozně těžko do toho vracelo. A vždycky jsem jako přijela na léto domů, už jsem měla toho svého trenéra, tak už najednou jsem začala hrát dobře, že jo. Jakmile jsem odjela tam, tak jsem měla takový jako trošku problém s tím. Tam jako to, že ty koučové tam tě jako nekoučujou, jako neučí tě nějakou techniku švihu nebo tak, oni tě spíš jako vozejí na ty turné, podporují tě a tohle, ale tím, že jako nevím ani. asi jako, no, když byla ta korona v tom třeťáku, tak mi došlo, že asi se tím úplně jako neuživím a asi by to ani nebylo pro mě, protože to je hodně jako stresující hrát třeba takhle o nějaký velký peníze nebo tak. Tak mi vlastně došlo, že bych spíš jako si to chtěla udržet jen jako takhle koníček na hodně dobrý úrovni, zkusit ještě třeba soutěže tady, ale věnovat se zase něčemu jinému, jako třeba fyziu. Jak dlouho jsi tam strávila, kolik let? No. Jak dlouho? No. Mám tam vlastně vystudovanýho bakaláře a tam je bakalář na 4 roky.
ne na 3 jako u nás. Mm-hmm. Takže celkem 4 roky. Já jsem se tady trošku podíval, protože já jsem ho dělal 4 roky. Jo, když neprodlužíš. U nás úplně, aha. Asi studoval blbě. No, já jsem studoval 2 na 1, tak jeden se mi trošku prodloužil. To no, a pak jsi teda rozhodla vrátit do Čechy. A přesně proč? Tak. Proč? Proč jsi sem přijela? Co ti je? Zrovna jsem, viď. Jo, to... Byl nějaký úmrtí v rodině, nebo no, to tak jako... Ježiši. Se vrátila do Ústí. Jo, to často kladená otázka, když jsem se vracela. Tak já mluvím za ten mainstream, že jo? Jako... Jasný. No, on jako, když je člověk takhle daleko, tak si vlastně uvědomí, že ten domov, jako to naše Ústí tady, nebo Česko obecně, jako není zas tak zlý. Pro mě to bylo hodně jako ta kultura, že fakt jako Evropa, Amerika jsou dost odlišný, jako Texas, kde že jsou legální zbraně a tady ty věci, tak to úplně nebo jako pro mě, že jsem si vlastně nedokázala představit sama sebe tam jako žít. A tady doma, no, měla jsem... No, mám přítele. Měla jsem ji vlastně celou dobu, co jsem v Americe. A chybila mi prostě rodina, no, přítel, takže... A celkově jako domov, no. Jako zní to asi vtipně, ale chybilo mi Ústí. Chybilo mi prostě... Nevím. Nevím vůbec, jak to jako vysvětlit. No, měla jsem takový ten pocit, že jako tam bych to asi úplně nedala. No se tím možná trošku chytnu za tu osobní stránku. Jak jste dokázali udržet vztah, když jste 4 roky studovala za hranicí? No, jezdili jste, jako to není úplně, jako dojíždět z Prahy do Ústí. To je taky častá otázka, veď. To je taky častá otázka, je. A ty na ní máš určitě často odpověď. Prosím. No. Všichni chtějí znát to tajemství vždycky, jak jste to udělali. No. No, náročné to bylo. Tak já jezdila domů vždycky na Vánoce na měsíc a na celý léto, na nějaký 3 měsíce, 3,5, takže se to dalo, ale přece jenom jsme vždycky byli jako 4 měsíce od sebe a nevím. A možná to bude ten důvod, proč to jako vydržel. Nelezli na nervy, že jo? Jo, tak bylo to vždycky jako hrozně hezký, jsem přijela, tak to bylo jako, že se vidíme úplně jako poprvý, že jo, tak je to takový, jako bylo to hezký, no. Ale učení bylo teda jako smutný dost, ale a ty tam měl trpělivost a počkal, no. Pustý. To přeju, no, to. Ne, nic, povídej. Chceš tam něco dodat, Patriku? Hele, šovinistický řeči. Nic. Radši je vypustíme, protože tady o tom se taky promluvíme, tohle hokejista. A Patrik se občas musí držet, aby... Přece má takový jako chlapský styl pro humor. Znám to. A říkala jsi teda teďka, že jsi ve druháku, takže tím pádem asi na magistru, že jo? Nebo mohla jsi s toho nějak navázat? Nebo nemohla právě. Nešlo, věď? Já jsem si říkal, že fyzio tady není jako na magistru. Není, no, nebo přímo jako fyzio není. Přímo fyzio není. Je tam no, nějaký management tady těch zdravotnických zařízeních, ale samotná fyzio jako není. Takže ono se mi to ani jako neuznávalo. Tady ty medicínský obory se neuznávají, takže jsem vlastně začala na novo bakaláře. Mm-hmm. Říkám si, že jako obětuju 3 roky pro něco, co vlastně chci v životě dělat, tak to zase tolik nevadí. A co jsi v té Americe vystudoval? To bylo taky fyzio, nebo to bylo něco jiného? Kineziologie, ale... Když tam... jenom tak naznačíš, co to je pro lidi a samozřejmě vím. Je to jako nauka o pohybu. Ale tam se to bralo hodně jako... Obecně, že oni ten bakalář, tam je takový jako úvod do toho oboru a potom ty lidi pokračují, že jo, na medicíny, na právníka, kdežto my už to máme, že jo, po gimplu. My po gimplu postřední se jako rozhodujeme, že jo, kam, jako jaký zaměření přímo chceme, ale tam to funguje trošku jinak, takže tam to bylo takový hodně jako obecný, teoretický, žádný jako praktický znalosti nebo dovednosti, takže to bylo takový jako... Jo, mohla by jsem říct, že jako k ničemu, ale nic praktického mi to nedalo, takže já jsem chtěla hodně se naučit něco takhle, jako spíš praktického a ta fyzio byla jako, mě hodně lákala. Tím, že jsem jako v tom sportu už odmala a táhne mě to tady do té medicíny a tak. Tak teď jsi teda tady na UEPu a na fyzio,
A dává ti to teda teď něco? Ano, dává mi to hodně. Jo. Hodně mě to baví, je to něco, jako, že mám fakt jako zálibu a chtěla bych to do budoucna dělat. Máme vlastně praxe každý semestr, takže tam se naučíme hodně, vlastně pracujeme s těma pacientama. První den mý praxe, jako ever, mě prostě hodili do vody, tady máš pacienta a makej s ním půl hodiny a byla jako vyukaná, že wow, tohle by se v Americe asi nestalo. Takže to bylo takový, to se mi na tom líbí, no, že tady pak jako makáme, učíme se hodně. No. Mm-hmm. Tak to je dobře, že jsi spokojená a chystáš se pak někam pokračovat třeba, nebo už máš to promyšlení, to máš docela tak jako to. No. Asi úplně neplánuju, tím, že už mám jednoho bakaláře, co mi zabral 4 roky, teď ještě další 3, tak... Když už vlastně tady pak bude ten golfový klub, tak jako proč opouštět to Ústí? No, to je taky pravda. Uvidíme, jak to půjde. Ale zatím to asi v plánu úplně nemám, ale uvidíme třeba. My tě ještě překecáme. To taky dost možný. Uvidíme, no, co bude příští rok, jak se to bude vyvíjet, tak... Třeba si ve třetíku řeknu, že ještě to zkusím, ale tady v Ústí tím, že není jako přímo obor magistr, nějaký doktor, tak takový těžký, no, tady. Na porodní asistentku, že bys potom zkusila, tak to už je trošku. No, to už bych asi nedala. To vím, že tady je taky takový obor. A těžko se na něj vytváří propagační videa z prax. No ne, no tak z praxí už vůbec ne, že? Ale spíš myslím, jistě, jako, jak tam mají ty pomůcky na to všechno, jak se jako učí no, vytahovat plod z pacientky. Tak je to všechno tak jako těžko publikovat. To oni pak na YouTube, aby nám nezakázali celý YouTube kanál, což by mě asi nepoděkovali. A vždycky pak, když jdeš třeba na den otevřených dveří, tak tam vidíš hodně otevřených věcí, no. K tobě, Papriku. Papriku. Já jsem Filip Paprik, jo. Tady u sebe mám poznámku, kterou jsem si strašně špatně napsal tvůj věk. Mám tady 2... hř. Takže předpokládám, že hř mohl být 5, takže 25 let. Správně. A ty se dostal ke sportu, jak? Ty jsi, já se pamatuju, že jsi jako hokejista. Ano. Bejvalej. Nebo současný. Skoro bejvalej. Skoro bejvalej. U tebe na zápase, když jste tady hráli, co to, jak se to jmenovalo? Souboj o severní pohár. Ne, souboj dobyvatelů. Souboj dobyvatelů? Hmm. Dobili jste to? Ne. No. Pak večer ne, no. Bohužel to nevyšlo, no. Mm-hmm. Chybělo to štěstí tam trošičku. Mm. No, a tak to se nedá nic dělat. Když začneme takhle od konce toho hokejového, jaký pohár se to jednalo? Co jste tam se snažili? Co to je za soutěž? Nebo no, tak za kost hraješ? No, máme hokejovou univerzitní ligu. Hrajeme normálně ligu. Náš tým je HC Northwings. Správně máš na tričku, já taky. Já jsem si chtěl vzít polotričko a zjistil jsem, že polotrička fakt nenosím, takže si musím vzít hokejový, ale... V pořádku, teď děkuji. Je šlechtí taky. Já jen jsem chtěl říct, že jsem se snažil pro dnešní rozhovor. Máš jedno bezvýznamný plus. Děkuji. Ale normálně hrajeme univerzitní ligu hokejovou. Mm-hmm. Máme tady na univerzitě ten hokejový univerzitní tým. Mimo jiné jsou i univerzitní týmy ve futsalu, ten veslařský tým je tady a ještě nějaký tady jsou, myslím, teď si nejsem úplně jistý, já na to vždycky zapomenu, no, a doufejme, že bude ještě i ten golfový univerzitní tým. Mm-hmm. A hlavně já doufám, že bude víc těch, jako těch... Tuším, že teďka vznikla nějaká, nebo nevznikla, možná už tady byla další dobu, jsem si toho nevšiml, nějaká herní. Teď jsem nechtěl e-sport nějaký, e-sport. No. To jsem taky na tom narazil asi 14 dní zpátky právě. A jo, je to paráda. Jako já jsem pro, aby se ty sporty na těch univerzitách rozvíjely víc a víc, no, protože ten sport tomu člověku dává to zdraví a ten pocit té pohody. No, potom. Když to vezmeme u tebe teda od toho začátku, od toho konce včerejšího zápasu, po tom narození, jak se začal chodit, a hned ti byly jako dány brusle na nohu a budeš hokejista? Vůbec ne, já jsem z vesnice tady a já jsem si za těch 25 let
vyzkoušel řadu sportů, ať už se jedná o nějakou atletiku, fotbal, hokejbal, inline hokej, hokej, jo, basketbal házenou, no prostě spousty sportů jsem si vyzkoušel a zastavil jsem se u toho golfu teď, no. Za což jsem docela dost rád a s naším spoluhráčem, s Tomášem jsme se shodli na tom, že to je jeden z těch náročnějších sportů, které my jsme hráli, no. To tvrdíš jako hokejista, že to je golf je náročný. Ano, správně. Jeden z náročných. A je to třeba náročnější než tréninky hokeje? Protože co si pamatuju tu vaši letní hokejovou přípravu, kterou můžete vidět i na vlogách, který jsme natáčeli v průběhu měsíce a teď si přihřeju polívku, točil jsem to já. Točil si to krásně. Ale nemusíš to přihřívat. Už to je teplý dost. Ale tam jsem si všiml, že jste pětkrát týdně prostě bez nároku na honorář prostě makali, dělali dřepy, kliky třikrát denně, nebo dvoufázový, třífázový tréninky, to byl úplně profesionální příprava a pak makáte a hrajete hokej celý rok a vysíláte to, až se dá na vás sázet a je to docela jako fascinující. Jo, tak ty tréninky většinou jsou takový na hodinku, jo, pokud jsou třífázový, tak to jsou čtu 3 hodiny, dejme tomu, ale je to proložený těma pauzama, jo, nemůžeš fakt jako celých 60 minut na bomby, musíš mít tam vždycky nějakou tu pauzu. A golf ne, jo, tam máš prostě 18 jamek, buď když se honíš z jedné jamky na druhou, z těch fairway na jednu na druhou stranu, tak ujdeš několik kilometrů a hraješ to třeba 5-6 hodin. Jako. Mm-hmm. Takže tam ta náročnost potom stoupá, samozřejmě nechodíš po rovince nebo z kopce, chodíš do kopce, z kopce, po rovince taky a do toho dáš já třeba těch kolem 100 švihů jako na tu 18, jako, ale jak říkám, je to náročný, no. Musíš u toho přemýšlet, musíš u toho být vyklidněný, fakt jako soustředit se jenom sám na sebe, nebo prostě na ten výkon, který potřebuješ, aby si odvedl. No. Takže to ještě takový jako spojený ještě s tou psychikou, přesně, že to není jenom tak, jako, neříkám, že hokej je asi jenom čistě fyzicky, tam jako taky člověk musí ta taktika všechno přemýšlet hodně, ale v tom golfu ta psychika a to soustředění se na ten jediný jako úder bude asi jako náročnější na tu nervovou soustavu. Jo, je to tak, no, jo, protože tam jak si trošičku jinak stoupneš, tak to taky potom ta rána letí jinam, no, než kam bys chtěl. Jo, takže tam ta přesnost taky hraje velkou roli. Hlavně u toho hokeje musíš rychle přemýšlet. To je fakt jako strašně rychle, musíš se rozhodnout hned. U toho golfu ne, u toho golfu se rozhoduješ prostě za pochodu, máš na to čas se rozhodnout, jakou holi budeš hrát, jak daleko, jak přesnej budeš, jestli budeš agresivní, nebudeš agresivní, takže to je trošičku takhle jiný. No. A v podstatě jako v úvodovkách můžu říct, že to je, že musíš pracovat sám na sobě hodně. Jo. Já jsem teda kolektivní sportovec, ale jak jsem přišel k tomu golfu, tak díky golfu jsem se docela i dost změnil v tom přemýšlení a prostě v té seberealizaci, té sebepoznání, takhle bych to řekl. A ta cesta k tomu golfu tě dovedla vlastně přes ten hokej, kde jsi hrál nějaký ligy, nebo co jsi tam dělal? Jak jsem se dostal? Nebo ne v hokeji, ale ty jsi hrál i hokejbal, tam si taky něco vyhrál. Co všechno si dělal na nějaký vrcholový úrovni? Teď to tak nějak jako berou ty sporty. Tak abych to řekl jako postupně, tak fotbal jsem hrál na vesnici, byli jsme v žákách, jsme hráli. Fotbal? Jo, fotbal taky, no. Vyhráli jsme nějaký žákovský soutěž, nebo turnaje, to už, už je jedno. A měli jsme skvělou partu, vždycky jsme měli skvělou partu. A potom jsem přesedlal v 9 letech na hokej, docela pozdě oproti ostatním. A do toho jsem začal hrát potom toho, no, hokejbal, to jsem začínal tady v Ústí vlastně v 9. A dělal jsem tady základní školu na Vinařský a v 15. jsem odcházel na Kladno, protože byl zájem z Kladna, takže jsem tam ještě se spoluhráčem odešel a vystudoval jsem na střední školu. Dostali jsme se taky právě do Ameriky, do Chicaga, jsme byli na jednom turnaji, který se vyhrál
úžasná vzpomínka. Hokejbal, tak tam jsou nějaký vyhrané ligy, nějakou okresní ligu, druhou národní ligu, zahrál jsem si extraligu tady za Elbu, takže těch věcí je dost, no. A nejvíc na to vzpomínám, tak je olympiáda dětí a mládeže v Ostravě, hokejem, to Chicago a potom s inlinem mistrovství světa. To bylo parádní v roce 2016 v Itálii, který jsme vyhráli. Mm-hmm. Mám tady ještě takový závěrečný otázečky na vás, na závěr. Co cítíš, když hraješ golf? Hodně stresu. Jsem takový stresař, no, na tom golfu. Mm-hmm. Že jako se stresuju o to, aby jako vybral tu správnou hůl, aby ten míček jako letěl kam tam já chci, a když neletí tam, kam já chci, tak mě to dostresuje. No. Ale jinak jako, když pominu ten stres, tak jako samozřejmě jako pocit štěstí, pohody, takový relax prostě. A druhá otázka s tím spojená, na co myslíš? Vzpomeneš se na něco, na co myslíš? Soustředíš se čistě na tu hru? Promýšlíš ty úhly, trajektorie, taktiky? Nebo si vzpomeneš, nevím, na něco? Těžko říct, to je vždycky jako něco jiného. Záleží se jako od turnaje třeba. Snažím se jako skoro nemyslet na nic, to je asi nejlepší. Abych se právě moc jako nestresovala. Já fakt jako nevím, no, teď z fleku, to je fakt to jako různý. To je taková jako filozofická otázka tady z internetu. To je hrozně různý. Co ty, jak pojmeš svou odpověď na tohle? Co cítíš, když hraješ golf? Co cítím, jo? Tak. To je vyrovnanost, bych řekl. A to je asi nasranost, čo? Taky samozřejmě. Nadšení. Jo, takže asi takovýhle základní věci, no. Potom ten pocit toho, jak řekla Sára, toho štěstí, když ten míček fakt letí a letí tam, kam chceš. Mm-hmm. Úžasný. Ale potom, když stojíš za tím míčkem a teď znejistíš úplně, tak taky ten odpal to a potom by si zahazoval i ty hole, jako jo. Takže to přichází. A to je náš kapitán Mila Expert. Do toho druhého stádia. Občas to někdo tak bere, že ho to tak vynerví, že zahodí hůl? Dost často. Já teda holem. Ale těžký se někoho pak stekat, no, že když je to ten individuální sport, tak je to jenom na co. Právě, no. Na sebe a na tu hůl, která to samozřejmě může, to nemůžu já, že hůl letí. Sebe nezahodím, že? No a na co myslíš při tom, když hraješ? Na co myslím? No vnímám okolí, že jo? Vnímám okolí, já. Třeba tu zimu, jako, nebo tu počasí, jo, to je taky pěkný. Ta tráva, to prostředí, to je úžasný, jo, vyklidníš se tam. Jdeš tam v podstatě naštvaný, jo, ale odcházíš spokojený, většinou teda. A nebo taky ne, no, ale většinou je to, že to chceš hrát a že se chceš něco naučit. To za mě asi všechno. Ale jestli mi ještě takhle na závěr můžete říct nějaký jako životní moudro. To, co by si lidi třeba měli v životě dávat pozor, nebo co by si na to by měli myslet v životě. Tak. Co jste si, už jste takový jako zkušený lidi, že jo? To nevím. Teď to natahuji trošku, byste měli to vymyslet, otázka už je vlastně položená, ale co byste třeba jako zkázali lidem do éteru? Můžete každý za sebe něco samozřejmě. A nemusí to být z golfu, může to být fakt životně. Já bych asi řekl, že aby lidi dávali na své zdraví pozor. To je asi jedna z nejdůležitějších věcí v našich životech, dejme tomu. A na rodině, no. Na tom záleží. A hlavně na seberozvoji a poznání dalších věcí, které nás zajímají. A co se týče studia, tak to je budoucnost, no. Já jsem tomu nikdy nevěřil teda, jako, ale já jsem se do toho ponořil, do toho studia, já jenom doporučuji za mě.
To bylo hodně deep. Já můžu říct, jako třeba, já nevím, nechci ti vsouvat něco, ale třeba pít dobrý kafe. A... to bych řekl, ale jakože, pokud si chcete dát kávu, tak si fakt třeba dejte dobrou, která vám chutná a nepijte nějakou špatnou, která za to nestojí. Třeba včera jsem si v takovém bufetu dal jeden takový kousek jídla do pusy a fakt jsem jako uvažoval nad tím, jestli má smysl to pozřít a nepozřít. Ale to je fakt jako už hodně light, to není vůbec deep tohle. Tak jsem to potom nepozřel, no. Pak jsem si rozmyslel, že proč bych to jako konzumoval, když to nemá vůbec jakoby za prvý žádnou jako hodnotu výživovou a za druhý to chutnalo úplně hnusně. Tak proč už jenom z toho principu, že to mám v puse, bych to měl sníst? No tak to šlo ven. A ne nějak násilně, ale prostě no, teď ty, tak jsem to odnechtěl. Jsi opa rozhodil, já už měla to jako svoji myšlenku a teď co zase. Já jsem ti to chtěl trošku natáhnout, no. Tak já si počkám. Ne, tak asi bych chtěla vzkázat lidem, aby jako si šli za tím svým, i když jako jsou tam nějaký překážky, i když třeba už jsou na to podle nich trošku starý, že jako... Že jo, znova studuju bakaláře, je mi 24 už, jako, ale našla jsem něco, co mě jako baví a jdu si jako zatím, tak to bych jako přála i ostatním, aby to našli něco, co je baví a aby se fakt zatím šli, by na tom jako tvrdě pracovali, že ono se to jako vyplatí a budou potom výsledky a budou šťastný. To bylo hezký. Děkuji ti moc za tenhle komentář na závěr. Já bych ti ještě na závěr chtěl říct, že ani na obarvení vlasů nikdy není pozdě. Prostě. Člověk pokud je má, může udělat kdykoliv, a i když je nemá, tak je má aspoň po stranách. Že? Takže vždycky nějaké řešení. Já vám děkuji, že jste to sledovali. Super, že jsme mohli být tady na univerzitě. A mějte se krásně, snad jste si něco z toho vzali. Čau. Ahoj. Děkujeme, ahoj.